Tak, ano. Jedná se tedy samozřejmě o ryby, a tím, že se jedná o sledě až 7 kilogramů těch vody. Takže taková ta průměrná denní dávka ryb jenom na tento pavilon činí něco jako 520 kilogramů. A tady ty ryby pro naše lastavy musíme zbudovat. Přeci jenom to sázení naší kolo není až tak velké, aby tam právě v něm mohly být umístěné ty obrovské nádrže s těmi mořskými rybami. Takže tím se lastaví stávají jednými z nejdražších strápníků tady u nás v Dvor. Protože jenom za ryby pro naše lastavy ročně utratíme na 300 000 korun. Tak kdyby nemohla třeba napadnout, bychom si to mohli nějakým způsobem ulehčit. Třeba tak, že bychom těm lačanům jen občas kupovali místo těch drahých mořských ryb podstatnější sladkovodí. Že takový laštan 100% nepozná, jestli zrovna dostává pušku nebo sladkovodní rybu. Takové takového kupování by to vlastně mořskou a sladkovodní ryboloví přerodek, který je přeci jenom po dobu 35 milionů let zvyklý pouze na tropické ryby. Takže sladkovodním dortonům vyšmakovali a navíc by se reálně hrozilo, že bychom je mohli těmi sladkovodními rybami přiotávit. Proto tedy tady lastaní budou opravdu vždycky dostávat pouze ty mořské ryby. Já vám to ještě upozorním na způsob, jestli lastaní vůbec nedospívá. Když se na to opravdu zaměříte, tak zjistíte, že lastaní tolikají ty ryby sajto. Opravdu, ačkoliv mají hospodářský kůži. Je vám právě důležité, že zemí umí pečené podílet a je relativně hezký chodit po pevnině. Právě byli díky způsobu chůze po pevnině, můžete naprosto bezpečně, protože ta lastana odstůlení. Lastaní po té pevnině opravdu relativně hezký chodit, tam jsou po celou dobu tohoto krmení předváděli ti naši. Když jsou sloni, to bude bedněně pouze plazí. Sloni jsou totiž na rozdíl od lastanů daleko zavaletější. Navíc se ani neumí ty přední končitý odpět zadní posunout po těle, takže opravdu ten jejich kus pohyb posloušit je takový neohrabaný a spíše plazivý. Dalším způsobem ještě pokud nám lastana odstuleně je s pomocí ušních bolstů, které mají vyvinuté pouze lastani, to jsou takové ty tmavé díry za očiva, utulení byste mohli hledat, jak dlouho byste chtěli a žádné ušní bolstce byste nenašli. Třetím toxikem, který jste slyšeli, tak se s vámi rozloučil Oskar poklepáním na pelík se s vámi loučí pan ošetřovatel. Tak to byl také signál pro naše lastany, aby zmínili ten